Ještě ukážeme ovládání pomocí aplikace. Dá se normálně stáhnout na App Store anebo Google Play. Jmenuje se Leavening Remote. Když tak název vám dám dolů pod video. Chvilku jsem ji hledal, bo šáci nikde moc se s ní nechlubí. Takže zapnem laser, zapnu funkci Bluetooth a zapínám aplikaci. Tak, aby si ten laser měla najít, tady nám to píše samozřejmě nějaké varování. Tak, a teďkon by si měl mobil, ta aplikace by si měla najít zařízení. Tak, dám si dostupné, už píše, že se spojuje, takže počkáme, až se spojí. Tak, už je spojená. Teď mi to tam hlásí upozornění, že článek uvnitř na tu paměť je vybitej, protože tam je ještě ta slída originál z prodeje, která se potom musí vytrhnout a tím se vlastně ten článek aktivuje. Takže dáme OK. Jinak tady nahoře vidíte, v jakém módu je laser, jestli je v nivelačním anebo v zamčeným. Takhle když ho přepnu do toho zamčeného, tak jste viděli i, že se nám tam ten značek ukázal jako zamčený. Jinak laser, když je takhle zamčený, tak to dává najevo tím, že pomalinku problikává. Jinak takhle, když ho zapnu do druhé polohy, už je zamčený, už to krásně vidíte. Tak, jinak vedle nám svítí ikonka, vedle nám svítí ikonka o té baterce a Bluetooth a v jakém stavu je hlavní akumulátor laseru. Tak, když si dáme ovládání, tak v podstatě můžu laser zapnout, vypnout kvůli šetření baterie, ale teď mi to tam vlastně píše, že mám ho vypínat i mechanicky tímhletím tlačítkem, je to důležitý kvůli transportu, aby se ten nivelační mechanismus neníčil, takže určitě ho vždycky takhle vypnout. Dáme OK a znova si ho zapneme. Teď jste viděli, že se vlastně rozsvítil a můžu si přendávat možnosti svícení. Jo, takhle se dá různě přepínat, velice jednoduchý. Dá se zapnout i režim přijímače, můžu ho takhle vypnout. Tak a jedeme dál. Co tam máme dál? Power control. I tady u tohohle C-čkovýho laseru je možnost měnit intenzitu výkonu té diody a dělá se to vlastně tady v té aplikaci, že takhle ho můžu dát na maximum, běžný režim a nebo minimum. Pokud se používá s přijímačem, tak tahle ta funkce je vypnutá. Nejde to. Samozřejmě píše se tam varování. Tak. Potom. Tady to kalibrační tlačítko, to už jsem vlastně vysvětloval v předešlé verzi, v předešlém vstupu, k čemu to slouží. Tady vlastně si to dokážete i najít, jestli byl laser kvůli teplotě, jestli to byl aktivován kvůli teplotě, kvůli nárazu, anebo časovému intervalu. Takhle si vlastně můžete to tady otevřít a zkontrolovat.